Dámy a pánové, všechny vás tady vítám u dalšího League of Aram. Máme tady i kluky, Honzu, Jindřicha. A máme tady je, i slečnu Verču, teda. To byste neřekl. Musí vejt. Vzadu teda ještě jako pozval bych ještě desku, jo, vzadu v posteli, ale víte jak, no, je unavená, moc se jí nechce na to lolku. Ještě na ten Aram Prey. Já dám velká hit paráda. Ale už jede kamikadze. Tu. To byl docela velký damage, ale. Taky dostal celkem pěkný damage na zpátek, ale že by? No, tak já bych chtěl a ťuhla. Dnes nejsem co to udělal ten Mundo? Jsem se úplně zarazil, co se děje. Tam flashnul, dal se káček. Na někoho, koho nemohu žádným způsobem zabít. A pak umřel. No, tak je to randomák, takže se to dá pochopit. Jo, v tuhle době je to randomák, hrajeme ve 3 hodiny pomalu. Noci, ne ve dne, to asi vidíte pro toho světla kolem mě. Že ho moc není. Nebo respektive on takhle vypadá, že tady hodně světla, no. A potom schválně Verča může vypnout naše světlo. Až umře teda samozřejmě, ne teďka, se zajímá jaká je tretnica. Jako do 6 to nebude úplně vončurá, já do 6 to je taková jenom šťouchaná. Ale jak nebude 6, tak to bude od nás šťouchaný kámen. Tak doufám, že to nebude škoukaný kámen, že to bude spíš lítající skála, jo? Ne kráčející, ale rovnou lítající. Já nechci se brát moc hápek, jo? S tím runem. Možná opla. Tady je faktor z jeden. Ale opla. Nej, ten randomák se mi moc nelíbí. Ten randomák je jakože dost, ten má i random klávesnici, mi přijde si přeházat tlačítka nějak. Ten jako jede úplně něco special, ten... Ten jede jako, svoji ligu. Jede svoji ligu, ten jede svoje lolko doslova. Já nemám damage, kolik tomu zbylo 5. Ale nechci být moc hápek, my tě potřebujeme potom na ty šestky. Nebo jsme mohli do báze, no, to by možná bylo lepší. Já žiju. Já jsem šestkou odpočítám. No ale dejte mi jednoho miniona. No, tak si chcou s ní. No. Aj, ten Ziggs zase. Proč vždycky, když mám něco takový dlouho, tak tam musí být ten Ziggs. Ale tady máš. Kuky ho tam. Jako, jak jsem začal stavět tu rodku místo toho Ludon, tak ten damage jako není úplně ještě jako velký, no. Ale jako chcete, až jakmile dostanu rovnou šestku, to bych tam vlítnul, to asi ne. Ne, vlítím tam, až tam vlítnu já, ne? Jo, no. Já jo, ty tak jako protože rozeženeš a já vám načuřím ten zbytek, no. Tak respektive je to na vás, no, ale hej, pošlám na to Munda ještě, ne? Já když mám, ale Munda je k ničemu. A tak oni všichni už mají ultu, takže hele. Tak můžem, on už si taky zapnul tu. Tak jdem. So, go in, catch it. Ohoho. Trošku teda bude mít problém s tím. Dobrá, tohle už máme, dobrý. Tu vejnu. S tím Tarikem si chtěl tady vzala. S tím Tarikem, a co jsem řekl? Nevím, já jsem nechci, že jsi nic vůbec říkal. Jsem řekl, že tady bude mít problém, já jsem asi to nedořekl, já jsem byl tak vděčný z toho, že ten, tam mají toho blbýho Tarika, že... Už nestříjí radši do mě. Aha. Ten poslední pokus byl úplně nejlepší. Dobře, jako otočíme vypadali, tady, vypadali jsme fakt jako zběsilé. Ale Tarik nám jako dal takovou tu stopku, pomyslnou, hustou. No. Tady ale... kovo ulti bolena, no, hele do heal. Ale zase, ale to možná půjde, nepůjde? Jo, půjde. Sebevrach. To neměl dělat. Tak, dáme si tady to. Ale zase na druhou stranu ten Tarik má větší cooldown než máme my. Vohodně. No. I když teďka asi ještě ne, já mám 130, tak kolik může mít Tarik? 150? Nebo nemá stejně jako ten blbost, tak má stejně jako. Aha, to je trošku jiná pohádka. Tak leta Tarik mají podobnou, ne? Co? Nevím vůbec. Že by se mi na Aramu zrovna chtělo koukat, jak má dlouhý ten jako cooldown. Se jistě úplně nedá. Pěte svědí minus, co to má jako znamená toto. To není úplně fajné. Ale ukáž. To je úplně nejlepší. Jak já jsem se lekl, že to myslíš na ten můj nos, jako svědí minus, to je úplně nejlepší. Bylo fakt jako blbý, no. Zajímavý choutky, bry, ale... Náhodou moje koule má i obličej. Koukejte. Tak to vůbec nezní blbě, no. Moje koule má i obličej. Jako většinou takový blbý vtipy jako ne, ale jako tohle bylo fakt fajn.
Tak jo. Ale já mám ultu až za... To se ti chlapče moc neto. Já mám ultu za 3. Za 3, za 2, ne! Ježiši, já jsem tam neměl chodit ještě. Když jako stejně by se jí stestalo, abych vyultil a stejně by jsme umřeli, takže... Možná je lepší, že jsem umřel. Teďka už pojedu Luden? Jakože jo, my je budem zabíjet, ale Verča už kouše, ne? No, no. Nevím, zdálo se mi už, jak kdyby Verča tam ani nestála, ale asi prejo kouskem, asi ocasem. No, tak asi také do pič. Hele, a dám kolik dám, teďka 299, to není úplně moc. Hele, oni mě tady nebudou čekat, ale uvidíš. Všechno jde k čem pořádku. No tam zavoutit? Ne, v pořádku, jako chtělo by to ještě někoho. A nebo že bychom počkali, až tohle pušnou, protože tohle stejně neudefujeme, že jo? Oni projdou. Mm-hmm. Oni projdou. Já myslím, že teda projdou, ale ten zik si vypadal, že tam chce nebo mocněji. Ale jdeme? Já letím. Počkej. No tak můžeme, jedem. Hopla. Go. A jdeme. Nunu s kledem. Hele, a jestli zapnou ultiny? On jí asi fakt, on tady není? Jo, tak já jí zapnu. Sám sobě? Dobrá práce, kamaráde. Pěkná útina, ano. No ty jdeš. Já už to nemusím se tankovat úplně na 100 let. Jste u toho vystřídáme všichni, u toho tankování, nebo jako, co to tady je, jako. Už jsem tankoval. Počkej, ne, já už ne, dobrý. On nechce projít. Mundo na to z vysoká kašle, prý, ten jako nezájem, těžký. Jinak v quarterbacku jsme si dali killy. Co mi k tomu řeknete? 1-1-9? Co blbne? No. Co jí švihá na mě? Jakože co... Tak to jako ne, to jako dáme ten heal. Počkej, já dám tohle jenom. Ole, ale. Dobré. Tak tohle taky možná uplácáme, hele. Já mám jeden no, už udlaný kill, když jsem si dal killy v quarterbacku. Co tady, já to asi tam nechám jako. Tomu já pomáhat ani moc nechci. To je takovej, jako kamikaze. Ale co když má takový choutky, jakože jako musí, víš, jako trpět však, to někdo má, ne, takovýhle zvláštní nějaký masochistky nebo co? Možná jo, no. Takový, jakože zvláštní. Podívej, jo, no, tak jsi vidím, no. To je takové, to je prostě jaký okay, masochista, já tam letím. Počkej, já mám 60 sekund na ultimátku. Ježiš, další takovej. Ježiš, to je samý masochista dneska. Mě teďka vůbec nedošlo, že ten tady je jejich, jakože jo. Ježiš, ta koule byla, teda ta koule, ten milion mi stál v cestě. 40 sekund. To asi nedoženu, no. I když... Ajaj, jo, děkuju. Nemáš zač. Kopitle. Jak se to jen mohlo stát? Jo, vezmu si Luden a pak si postane Rabadon. No, že bych si jako... Jako potřebuji teďka ty cooldowny. Stejně mezi tím možná umřu. Ale jo, já jsem přemýšlel, že si nevezmu to, místo toho knížky. Ale běžím jo, mě musíte chvilinku... Ale Mundo už se začíná tankovat, to je prostě, to bude stejně hovadina zase klasicky na ramu, stihneš to? To bude na autoatak, nebo to bude na autoatak? Bylo, no. Já i to bude takový kousek. Jako mám, kolik dám na auto, teďka docela dost. Ty já nevím. Mám killy! Už to funguje! Už je to dobré, tomu nic nedávám pro změnu. Já ho nezabiju předtím. Ne, on to zrovna bliklo. Všichni, tak já se přesunu semka, no teda. Ale neboj, mi už jde. Za chvilku doslova. Ježiši, ta kometa. Ne, jo, dobrý, žiju. Teda dobrý, to asi není moc dobrý, že? Tak já jdu s váma, no. Já si dám ještě to, hele. Dobrý, já si jdu pro ten heal hlavně. To jako proběhnu. Ty jsi mi vzala pentu? Verča má asistinu. Já jsem měl 2 killy, ne? Verča mi prostě zase... To je fakt neuvěřitelný, ten tady se nedá hrát s těma. Dobře, spíš já si budu hrát za to. Jako s kým klidem je to fakt fajn, no. No, ultu za 40, chlapci. Jo! Já za 112. To už jo. Jdeme se tam moc popravdě zatím. Já už jsem málem skákal. Ježiši, to bylo štěstí. Já bych si o nich chtěl dát jenom takhle jakože to, ať mám nějaký speedy. No a ty speedy mi budou stejně úplně k ničemu, že jo? Ale že by?
jedno to kvěško neskynu ti dá. Jako, ty ADC špatné maine, jak máš v Niku, kolik je ta vejna má teďka ty ultimate skill? Ty počty? No, no tu schovku? Schovku? No. Schovku, no. Dejme tomu, že má teďka momentálně kvěčko na max ranku, což máš 2 sekundy cooldown, a když dá... Tak máš sekundu. Sekundu. Hej, skvělá práce. To se docela blbě chytá. S nějakým spellem, který musíš na někoho namířit. Já to nevadí. Ale hele, du. Ohoho. To je vončo, milej tončo. Ale ten džin, jak mi chtěla ten hit, ne? WTF. Jako nechtěla strašně dlouho tomu Mundovi vůbec. Ale já se tady jenom zesílím, zrychlím teda. A mám kill. Nemám kill, no. To nevadí. Tak já běžím dál, hele. To chytnem. Pojď sem. Zase zrychlíme jenom. Já už běžím. Jsem myslel, že mi bude chtít auto a tak nebo něco ještě, ono nic, ale tak já ti dám jedno, co? Nemůžu? Ne, tak. A tak ty mi to potom kolečku čoká, běžím dokonem do myslím, tak kolečku všichni, jasný, tak ještě jedno kolečko, OK. To mi ani neříkej. To snad ani nemohlo být tohleto, WTF? Co se to stalo? Chudák. What the hell? Jak si to s nějak kokují? Hele, počkej, já tady mám nějaký kameny pod nohama, to je spíš lupínky. Kamen má kameny pod nohama. Kamen má, a skežuje si za to, že? Tak to bylo jak Lego, že jo? Jsi se potom klouže tady. No. Když po Legu vlastně nekloužeš, na to šlápneš a vyskočíš v okne breče. A proklínáš. Ale za 15 sekund mám ultu. A na tu ultu už dám 546. Což skutku zajímá, že bych tam jako mohl prašky přesušovat. Zík si jedno kvěško, co? Ťuk. No už jde, jdeme učit. Počkej, půjdeme semka a necháme tam umřít Munda, ten se ale... ničem. Ten hraje stejně proti nám. Tak, ready? Můžem? Počkejte. Tak počkej, tak... Se to chlapci pokazili, to kombo trošku. Ale chlapče. Schovám se? Ne, ona mi naskýhla dát na tu vejnu hlavně. Ona mi skýhla dát ten auto a tak to byla velká škoda ovšem, ale... To už uplácáš. Kde je to vyjde? No umřela. Dobrý. Ty jsi neviděl, kde jsi tam? A ono to nebylo moc toho. Myslím si asi já jenom všimli, bych si to taky možná nevšiml, kdybych tam byl. Tak jo. Rapada, rabadou nám. Jste skurva bez ničí. Co? Kůl, zase. Jen do nás. Ven mu dej, po papuli. Ty už máš celýho titána, já jsem si říkal, že jsem tam nakutil nějak hodně tam. Do toho. Už to chňápu. Víte, co asi vezmu ještě, když jsme u toho. Takhle tam pošlem. Rabadona potom možná koupím na jednou, ne? Nebo... Kdybychom 2000 na to asi ne. 1500 na ultu. 70 do ultiny. 33? Já mám trošku větší cooldowny. Takže tady náš kamarád už docela přežívá, no. A ty tady dám jenom takhle jednu tečku. On tam do ní furt chodí. Jde trošku svojí YOLO action. Mám ultu za 15. To vlastně ožije i ten náš Mundo, ten náš štít takový jenom. Chodící mrtvola. Za 44. Za 20. Verča jí má. Stačilo se podívat tady na zelenou tečku, já se radši podívám k Verča na monitor. Jestli náhodou. Není nějaká změna. Máte všichni kromě? Super. Jo, no, jsi takový chcípák zase. To je skandál. Tak já dobrý. Teď už mám. Děláš. To mi chtěl ublížit, viděli jste to. To... 22. Oni mi normálně jako oni mi hitujou, chápeš to? Jako Mundo jí má. Hele tu vejnu asi, že? To má jediná killy. Má 12 killů. Ale má zvláštní build. To sice jo. Degin, jo. Máme málo tanků. Můžu. Tak jo. Tady jsme na tom. A kde jsou oni? To budu oni tamhle vzadu. Tak jdem, ne? Teďka s touhletou vejvou, co? Můžem? Můžem? Jedem. Já budu spíš tak jakoby vzadu, já budu ulti jako poslední, až jako de facto vidím. Tady je. Já je to jsme nedali, nevadí. Trefil jsem. Oh, jasný, že jo. Docela kouše, chlapec. Já vezmu jenom heal. Dobrá. Jsem se úplně bál, že jsem to netrefil, jak jsem tam skočil. Přišel jsem Oscar na pár vteřin. Nevadí. Jak mám v cajku. To blbne. Aj.
Ty šmejde jeden. Wow. Tady máš. Chujči v matky. Jdeme ho, ten nám pomůže, hele. Už se nechal na agro a teďka zbytečně, to nevadí. Je trošku problém, že já si tady dám jenom takhle to, to asi nestihnu máchat. Jako, že něco buštou. Ještě co? Nechaj mi, ne! Pasivka nebude fungovat, ne, já se Ale ještě jsem jí skoro půlku vzal. A ty si to vrátil. Jako i šotek ten Honza. Co? No tak si vyhýloval, ne? Ne. Já jí vezmu hápka, ty prostě jdeš a vezmi si hýla. Já tady to mám zpátky. Dobře. Clay pizde v prajerze. Díkej. OK, beru, got it. To má targetlo. Hele, jdu za 5 sekund a budu mít ultu, jo. Hele, no, my na kili nevyhráváme, víte to? Poté máme toho Munda, který si jede úplně svoje. A ještě toho, je toho Nunáka prej. Co tady je? Roši, ten Roši. Nunák vás tahá. Ale to tu vejnu hlavně, jo. To vidím. Tu máme. Jenku počkám, už letíme. Dobrá, byla škoda, že bych se na ní dostal, ale se na ní asi už nedostanu. Ale dostaneš, no tak já čekám. Jedem. Got it. Jo počkej, tady jsme něco přeběhli. Běžím. Už běžím. Jsem tam něco jenom viděl. Dobrý. Jsem si říkal, co se tam myhnulo, takový červený stín jenom nějaký. Já říkám, what the fuck. No okej. Okay. Počkej, tady o to taky stakuju. My to stejně nenecháme, takže hele Mundo. On celou dobu chodí ulo a pak nám to jde potankovat. To je šotok. Já mám odvahu, když to píše. Jsem srap. Tak to Mundo má odvahy dost, ale spíš nevím, jestli není spíš blázen. Ale za 9. Jich potřeba pro ten Rabadon zpátky, no ale. To háje. ale snažil se zala. No, mi nemůžete nechat miliony, jak chci svou skáru. Tak si někde vycucuj asi. Si to jinak nepůjde. Hej, já tam asi skočím normálně a vezmu sebou tu vejnu. Tak tu sebou nevezmu, když bude mít šílot z blada ještě. Prostě nezvládnu. Jinak ten Rakan Bacha už má skvělý Rabadon. Taky jede svoje. Jo, ten Rakan Dabe. To je taky trošku jinak. Tak. Drakan za chvilku půjde podle mě. Si myslím. Tohle nemám ani flash, no. Ty jo, tomu dávám. Wow. Jsem musel leknout teďka. To malém pohřbil, ale. Já musím 5000. 5000 a jenom 2,5, ale na to Rabadona to bude stačit. Já doufám, že ten Mundo chápe, že musíme zabít tu vejnu, ale nejsem si tím úplně jistý, protože ten Mundo si jede úplně svoje. Ale jako si postavil turmailu, tak předpokládám, že to chápe trošku. To není tady, ku. Já tak. Jsem tady. Tak co? Jdou, chlapci? Nejdou. Já bych si potřeboval. Ale, že by. Ten Rokan podle mě za chvíli se rozběhne. Jako ten náš. Tam jsou úplně lekl. Ale už mi chybí jenom 15 odvahy. To je skvělý. Klidně dodáhu. Už jenom 7. Tam můžeme překvapit, no. Můžeme překvapit. Tak, já jsem úžasný. Tak. Vydám na ultimátku, 834. Za chvíli přiběhne ta potvora. Já tam možná naflešu. Kolik dáváme na ulti, no, 2000. Já kdybych viděl tu vejnu, tak ji klidně naflešu, ale jako vejvu potřebujeme. Jeden brlý třeba. Já hlavně nechci, aby to, že jo. Dobře. Aby jsme to náhodou podělali. Kde je ta vejna? On není hloupá, to se mi nelíbí. Se nám prostě nechce a hlavně já si myslím, že mi to vyflešuje potom. Spíš jsem přesvědčený, že mi to... Vám má ultu? Jsem tam mohl naflešovat, protože vrče jídla pod nohy dvojitý več, pas by to nevšim. Jo, je bez ulti. Hele, heal. Jsem nestih. Hele, klidek. Tu máme?
Máte jí? Nemáte? My jsme jí nezabili. Kdo jí má? Máme, dobrý. Jedu. Jedeme dál. Jednoho Tarika, od toho se jenom pospeedujeme a jedeme dál. Do boje, za boje. Tohle plásneme hnedka za... Máme tě, nemáme tě. Ježiši. Jsem ho netrefil. Je to na sebe moc nebýt, co tam dělá ten Mundo zase? Co tam dělá ten Mundo? Já nevím, já mám za 32 ultu. Já bych to chtěl puštout. Ten... Mě bude chtít možná. No. Ne, co? Ne, zaškoli. To je já ten týpek. Já ho normálně vy to. Já mám to chtít. Můžeš ten Mundo ho zkusit zabít nebo ne? Asi ne. Tebe aspoň, prosím, no, utíkej asi. Máme tu jednu věž, nemáme tu jednu věž. Měněnec jsi nás zklamal, ale máme Rabadon. Vezmem si... Ludo, máme zóny. Mně chybí 5 kilo. Kdyby jsme tam vzali ty věže, tak jsem měl na zóny. Ale teď mi to nějakou chlapci nevychází, jen tak jako... Já mám 6400 u sebe. Jako já si prodám asi tohle, no. Jsem si chtěl jako toho, ale prostě nepotřebujem. Teda v tomhle případě. Musíme improvizovat. Jinak by mi to nevyšlo. A tohle bude asi poslední fight, ne? Tak to si dám nomé to. Asi vezmu jeden koutar, no jdeme na to. Kolik je? 1000? OK. To už je docela solidní. Ale jako 10 kg to už je v pohodě. Ostatní jsou v závisu. Ostatní teprve začínají svoje challenge. No, za 16 jsem ult, za 16 jsem ult. OK. Hopla. Tak já tam už... Ale Mundo už se tam na to zase rozbíhá. A já se rozjedu už teď. Já už mám na chvilku. Už mám. Tohle nedáte, ne? Nemám range. Nebo jo? Ale ten dost... O, na to kvěčko koušu jako blázen. Ale já jsem ještě v závěsu. Pojď, mezi tím dojde toho. Třebuju toto. Tak. Tak to bychom měli. Tu vejnu, jestli můžete někdo, já jsem na ní teďka nedostal klinku. Nice, ne! Já se snažil, ale umřel jsem. Umřel jsem prostě statečně. Ten kašleš na to, že tady něco je, prostě jako třeba inhibitor nebo něco takového. Tam prostě chodí. On ani neví ty věže, on má zaholínu asi. Já nevím, co tam má doma. Jestli má, jestli je doma, teda jestli nesedí někde na poli pod strumem, nebo já nevím, co dělá. No, OK. Dobře, to bysme měli. To by šlo. To by šlo. To zní celkem jako plán. Je to v sajku, je to fajn. Jin takový jakože správně pozitivní, skvělej hráč, lolka, který by měl být normálně povýšený na nějakýho moderátora celého a rioťáka rovnou, tyjo. By nám to všem nadal. No tomu určitě ne, tomu randomákovi. Dáme verče třeba. Třeba. Tak. Ukažte, jak jsme na tom. Grafy. To vyšlo. 2,5 na kometu, to vyšlo taky. Nicméně dámy a pánové, my doufáme, že se vám video líbilo. My se příště další videa, mějte se pěkně, zítra pozdějí 3 další videa a mějte se a hoši. Zatím čau. Čau. Ciao.